Dámy a pánové, děti v člověku, vítám vás zpátky u druhého portu na hru Wolfenstein 2 The New Colossus Freedom Chronicles. A dneska se podíváme na zoubek pistolníka Joea. Takže jdeme na to. Take a look at Joe Stallion. That's me. Rookie quarterback for the Springfield Firebirds. Once a man living the American dream. Now I was a slave to the Reich. It was the end of a long, grueling season. Me and my teammates on the Untermenschen team faced the elite Aryan All-Stars in the Uber Bowl. My script was already written. Never score, get roughed up, and make the Reich look good. It was either that or slaving away, busting rocks in the Hillsboro coal mines until you croaked. So, we played the game. But this was no longer a game. This was a puppet show. And I was done being a puppet. So I fired off that ball like an old pigskin. Arrest that man and throw him into the coal mine! Enter Uber Commander Roderick Metza. I had heard stories about him. Stories from his dentist years. Stories that would make your heart race like a horse. Wait. He might still be of use to the Reich. In parts, that is. Enough! Take him to research Station Omega. Lights out, football man! As I slipped into oblivion, I heard the boiling anger rising from the crowd. But all I could think of was Metza's face. Where had I seen that face before? Kde jsi ho předtím viděl? Pravděpodobně to byl tvůj dentista. Still here, buddy. Still here. Come here, pal. Wait, you're Gunslinger Joe. Man, the way you used to throw that pigskin. I'm Eric, by the way. What about the game? You sure ruffled Uber Commander Metz's feathers out there, pal. Listen, he's gonna cut you up and... Shut up in there! Come and make me, chump! Listen, man, there's a revolution starting in America. You gotta join the resistance, Joe. Help me bust out of here, then we head up to the top floor of the Oak Street Hotel, where the resistance is. We'll give you a place to lay low. What do you say, pal? That's it! Remember, pal, Oak Street Hotel! Oak Street! This is a lesson, football men. Fuck you! I wouldn't let Eric's death go to waste. My only chance was to escape this place and get to the resistance at Oak Street Hotel. I just had to play the game harder from now on. Play rough. Oh, tak to byla nádhera. Co pak to tu máme? Helma. Tak, mí, dobrý. Dobrý, a tady ještě někde má i von polívku, super, díky, díky. No, bohu, už se nemůžu dočkat, až někoho můžu zmlátit. I když počkat. Proč se vlastně sakra krčím? Teď hrajeme za pistolníka Joea. Ten se nekrčí. Fuck yeah. Ach, pojďte zmrdit. Commandant Metza speaking, cell block 101. I have a specimen request. Prisoner 398, Joseph Stallion. Escort him to laboratory 8C. In pristine condition. Joseph Stallion? Hej, to jsem já. To prdele, to je hluboká věznice. Anyway. Už můžeme dual wieldit, což je nice. A taky máme jednu plechovku. Hej, kam jdeš? Dobrý. Mašinem, pistolem, vielen Dank. Počkej, kam jsem udělal tu plechovku? Semka. Nice. Oh fuck! Dobrý, to je dobrý.
Jo, to definitivně nečekali, Joe. To nečekali. Before the Nazis took over America, Papa taught me how to shoot out on the farm. He said it might come in handy one day. How right he was. Wait, what? Já tady... Damn. Já tady musím znovu udělat nějaký achievementy, teda achievementy, tady jen si perky věc. Shit. OK. Počkat za to, že bylo... jo. Right, musím dělat ty up close and personal takedowny. Lights out is at 1800. No exceptions. Violators will be punished. Oh, pěkný. Pěkný, Joe. Dobrý. To bylo pěkný. Ha? Kdo kde, co? Ha? Někdo někde, dobrý. Nice. Au, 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 au. Dobrý, zpátky na duel build. Before the Nazis took over America. Jo jo jo, papa tě učil střílet, já vím. He said it might come in handy one day. How right he was. Ještě to byl jeden. Pokud si pamatuju. Ha, asi ne. OK. Reminder to all prisoners. Lights out is at 1800. No exceptions. What? Aha, tady mě asi nácek viděl. No nic. Tak jdeme na to. Tak, kde jste kurvy? A kurva poměr čoko. Už nejde. Dobrý, dobrý. Tamhle nahoře, vidím ho. Proč se kreskáčou dolů? Tak, pojďte si pro mě, kurvy. Dobrý, si vezmu, děkuji. Jo, fuck you. Samozřejmě zase mě flinknuli. Before the Nazis took over America, Papa taught me how to shoot out on the farm. He said it might come in handy one day. How right he was. Right he was. Reminder to all prisoners. Lights out is at 1800. No exceptions. Violators will be punished. Tak jo, ještě jednou, ještě jednou. Kurv! Fuck you. Dobrý. Šlo rychle. Tak, pojďte si pro mě, kurvy náckovský. Si vezmu, děkuji. Ale to zatím nepotřebuji. Oh, fuck off. Skurvený čoklové. Shit, nabijej. Dual wield. Děkuji. A do druhé pazoury. Oh yeah. Gefangener 398 ist aus einer Zelle entflohen. Er ist bewaffnet und gefährlich. Die Person ist dunkelhäutig. Schnappen Sie ihn lebend. Dobrý, dobrý, so far so good. Asi, I don't fucking know.
shit. Tak pojďte, tak pojďte. Tím je určitě zase snaží se flanknout. Radši rychlej taktický ústup. Ah, fuck. A? Tady je parchant. Hej, on měl ty skurvený hřebíky mod. No. To je parchant. Sjemu jsem ho? Asi ne. Kdo ví. Tak, kde jste náskové? Fajn, už by tu ale měli být jenom ti komandanti. Tak kde jsou? K jednomu se blížíme. Nebo taky ne. Nebo taky jo? Kudy má on asi tak je? Že by dole? Nebo nahoře? Nahoře! Ej. Já po něm? Ne. Teď? Jeeee. Tak fajn, jeden je down. Můžu jim sebrat Enigmu? Oj, oni tam jsou dva. Oprava. Byli dva. Oh, fuck off. Hej, jděte do ajzlu. Shoot! Oh, fuck! Damn. I need to take a knee after that. Dobrý. Dost dobrý. Musím tady Herr Joe pochválit. Tohle se mu povedlo. I když OK, ovládám ho já, takže technicky se to povedlo mně, ale hej. Musím mu taky nechat nějaký ten kredit, no ne? Tak jo, tady lékárničku, šarp, proč ne? A to je helma, tak to nic. Tak kurva, kudy teď? A tudy má, pravda, pravda. Co to kurva? A tady se akorát zhodl týci hled. Tak jo. I expect Gunslinger Joe in shackles by my feet now. Heh, jenom uchyl. Tak fajn. Kudy má teď? Was I supposed to end up like that? The fuck? Laid out on a slab, waiting to be harvested to create some monstrosity? To nevypadá moc dobře. Uf. Fajn, očividně tu máme dvě cesty. A jdu radši touhle. Fuck off. Oh. Prosím, že měl... Ah, god damn it, zase MPčko. Proč nemůže mít nikdo z nich útočnou pušku? Ha? Huh? Ah, to je jedno. Tak si hodíme i sem. Oh, fuck off. Dobrý. A musím říct, líbí se mi to jeho oblečení. Dost pěkný. Ah, shit. Ten mě dostane, nebo ne? Ne, já dostanu jeho. Tak, pojďte si pro mě, kurvy. Co on nechce, co? Já se ani moc extra nedivím. Tak,
Tak jo. Nice, útočná puška, se vždycky hodí. A nějaký armor nebo něco? Ne? A tak nic. Co málo do pistolky. Tady taky ovno. Na HMGVH ten nějaký extra nechci. Ty se mi moc neosvědčili. Sice jo, jsou cool jako svině, ale nemají skoro žádný dostřel. To mě na nich sere nejvíc snad. No, to je vlastně ta jediná věc, co mě na nich sere. Kurva, plechovky. Fuck, tak těsný. Tak kurevský těsný. Aspoň, že mě to nehodí nějak extra daleko. Ejo, what the fuck? Teď kurva jinčí damage? Holy shit. Takže. Anyway. Čas vytáhnout velký bouchačky. Shit. Tohle vybouchne? Ne, dobrý. Kurvy jedny. Oh, fuck you. Okay, trošku obnovy, prosím. Ups! Myslel jsem, že půjde turima. Očividně ne. Tak fajn, plán je následující. Čort! To vyšlo. Tak pojď si pro mě, kurvo. 3, 2, 1! Mrtvej. Tak se mi to líbí, baby. Teď můžeme dál. Samozřejmě až po tom, co tady... trošku lutění. A řekl bych, že teď. A to není... To nebyla součástka. Nevermind. Já myslím, že byla. A furt jsem tady nikde neviděl normální shock hammer. Shock hammer? Tak jo. Teď můžeme dál. Jo, prdele, tady to je nekonečný. Chce aspoň něco? Zdá se, že ne. Akorát cesta zpátky nahoru. Well, alrighty then. A věra, to jsme tady. Would you look at that? Donut, ten tady, hello, co pak to je? Oh, Magnum. Very nice. Fuck off. Dobrý. To se povedlo. Abych řekl pravdu.
Nice, máme dual wieldy. Počkat, to že dělá co? Right, můžeme nosit víc munice. A shit, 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 shit. Dobrý. Asi, já nevím. Koňo, já zbožňuju tady lesy metače válečných zločinů. No, nice, plechovka. Oh, fuck off. Do říti s tebou. There seemed to be no way out. Or was there? The metallic mutts in the hangar gave me a crazy idea. OK, něco mi říká, že asi půjdu zpátky na MPčko. A vyra. Díky. Takovky, šarp, proč ne? Tady seš. A jdi do... Ty do prdele. Tak to bylo vážně podlý. Samozřejmě, že mě to vyflustlo až tady. Oh well. Díko zpátky nahoru. Nevím, co jsem říkal o Joeovi, však na to, že sneaky beaky je pro něj neúplně tradický, ale fuck it. Seen him? Seen who? Jo, tady upgrade, děkuji, prosím. Nechápu, co si tam ale sakra dělal. Protože nezdálo se, že, well, něco, akorát si tam nějak čaroval rukama. Ah, whatever. Ah, fuck you. No, vidá, to je ten sniper. Wow, pěkný boom. Dobrý, abychom měli. Tam ty, možná, nevím. Doufám, že nějaký z nich, jo? What? Teraz měl vyřadit boba! Jako hej, je tady zasraný achievement, když... Tady jen co udělám. Ten už jsem si samozřejmě odemknul, ale... Hej, stejnak. Ah, shit, je zase tady. Takže potřebuju těch pár nábojů. Asi jo. Já nevím. Außer sich. Wegen eines Gefangenen? Wir reden hier von Ganzlinger Joe. Nový plán. Hast du nicht gehört, wie sehr er diesen... Který asi nevyjde, protože je. Jen tam je zavřený. Já jsem v plánu nejdřív vyřadit ty komandanty, ale. Je, to se asi nepovede, což? Jo, tady zase všechno vylútit, protože jsem zasraný loot goblin. Jo, moc pěkný, že jo, moc pěkný. Tak jo, víte co? Fuck it, tady jen si hodím save, protože můžu. Nevíš, čemu chal mě tady předtím jeden? Já myslím, že jo. Huh. There seemed to be no way out. Or was there? Ale jo, je tady se seven. Hangar gave me a crazy idea. Ah, fuck it. Jdeme zpátky na tohle. Oh, fuck off. You can't. No tak, pojďte, parchanti.
Krále, furt tam ten... Vypadá, jako by byl živej. Je tam akorát dobře opřenej. Takže si do něj párkrát vystřelím. A nebo prostě... Prostě jenom zamířím, jestli se to... To míření věc nezčervená nebo něco. Dobrá, je za ním někdo. Ha. Fuck off. Se vezmu, děkuji. Hello. Se ti líbí, co ty kurva? Oh shit, oni tam jsou dva. To je super. Filistináckou. Nebo jsi mrtvej? Ne, je živej. Tuto je živej. Jenom přesírá, že je mrtvej. Yeah. Tak, byl jste vy kurvy. Tak okay, aspoň si tady naformím ty dual wield killy. A vždycky bonus. A už jdou. Au, au, au. Tak to bolelo. Oh boy, oni jdou oba dva hnedka za sebou. Tak fajn. Tak pojďte, tak pojďte. Fuck. Však sem pojďte, ne, odejděte. Jste blbý? Hm, asi jo, dělali je Němci. Krytí naposledy udělali něco chytrýho, aha. Co se odchází? Tak jo, můžem. Oh! Shit! Po mně někdo jde, po mně někdo jde! Roboti? Jop, roboti! To bylo těsný. Dost těsný. Uhuhu. A ještě víc násků, perfektní. Pane, tohle si vezmu. Ah, kurva, oni se tady dveře už otevřeli. Well. Kde už není tak moc dobrá skrýž. Nice! To prdele! Wait a minute. Kde je safe? Dobrý. Tadle. Je dobrý vědět, odkud pocházejí. A taky je celkem dobrý. Well, nebejt rozstřílený! Do řiti! Nebejt rozstřílený do řiti? Jo, tak to bych nechtěl zažít. Ah shit, jenom jsem sebral armor. No, well, aspoň něco. Se to regeneruje a bude to zase v cajku. Všechno bude A-OK. Viď? Kolo hnáte? Tady byl nácek. Tady je nácek. Žije? Už nežije. Jsou všichni, zdá se mi. To je dobrý. Tohle si vezmu, děkuji.
Deme odsaď. It was time to take one of those dogs for a walk. Oh yeah, čas na procházku. The Nazis were scared. They had the city on lockdown, trying to secure a dam about to burst. Tak, pojďte parchanti, tak, pojďte. Ten armor je mám celkem k hovnu, akorát si uvaříte zaživa. Zbožujeme se s Panzerhundem. Tak jo, trošku armoru prosím, děkuji. Ne, nemůže se nám prostě regenerovat život. Ne, tak nic. No, spíš ten armor, jelikož, well. Joe na to má ten skill. O, a druhý a třetí a čtvrtý mi rovnou vlítí do cesty. Jsou mi ale věcičky. Tak pojďte, tak pojďte. Když jste tak retardovaný, že mi rovnou vlezete do cesty. A já taky vám. Taktický ústup. Taktický útok. Bom, bom, bom. Ne, tak ne. A vyjde na další duel s dalším Panzerhundem. Fakt? Když je ovládá AI, tak nemají takový dostřel, nebo co? A si tady jen z toho smažím. Smažím. On furt nedělá ani hovno. Ok, už něco začal dělat. A je po něm. Nice. Jo, díky za náhradní díly, idiote. Ale škoda jenom, že do toho nemůžeme používat i svoje vlastní zbraně, protože val. Když jsou o něco dál, tak jsme celkem v prdeli. Oh, fuck off. A ty taky. Teď bouchni. Nebo taky ne. Tady si to chceš, parchante. Teď kdy mám tohle rozrazit? Nope. Turima, super. A armor mám na maximum, nemusím další sbírat. Fuck you. Řekl jsem fuck you. Shit, tím asi neprolecu, což? Klíde, jak zakuň se zpátky. Něco o tom, že se monstrosity proti nim, bylo poetické. Já jsem se přidal do pooch. Myslím, že to bylo reálné pro chvíli. Potom jsem si myslel, že to vypadá vodu přes můj okolí. Maybe it's better we had to say goodbye. A Kampfhunda bys nechtěl? Teďka asi jenom jsme ho zabili. Dobrý. I was closing in on the resistance. A safe haven to rest up. So far so good, řekl bych. A počkat, nemá on i nějaký ty ramshackle upgrady? Nope, žádný nemá. Hej, to je ten Wilkins. Asi, já nevím. Fuck you, fuck you. And fuck you double. Oh, fuck off. Tak vem to, vem to. Dobrý, dobrý. Víte co? Sem by se celkem hodili. Hej, uzavřená místnost, celkem.
Já, tak nic. No, nevermind, to byla akorát zkratka. Fucking hell, kam mám teda jít? A, tudy ma. A ti to já vím, že hraješ ten skurvený Counter-Strike. Nemusíš to říkat každých 20 minut. No, 20 minut. Je trošku moc. Každých pár minut. Hello? Oh shit. Joe, you almost missed your appointment. The doctor will see you now. Roderick Metza, you son of a bitch. Your fellow Americans, for Christ's sake. How could you? I'll tell you why. My ancestors were humiliated during the Civil War. I am the fruit of their humiliation. When the Germans came, I knew they were bringing justice and order for the white man. And now, here you are, a slave to the Reich. Order has been restored, and so has my ancestors' honor. Anything to say before I seal your fate, slave? Yeah. Where do I know your ugly Nazi mug from? No. You know what? I'm not going to dirty my hands with this subhuman. I'm not even going to spare him a second thought. You finish him. In a flash, it finally came to me. Those cold eyes, that crooked smile. Metza was the same Nazi who took my father all those years ago. Okay. Takže konec mise? Asi jo. Alright. Well, každopádně dámy a pánové, tadyhle se už teda bude zase všechno pro dnešní epizodu. Já doufám, že se vám líbila. Jestli vám také nic nechtěli, to vždycky rozdrobně potěší. V příští epizodě se rozvíme, jak se starý Lensho pistolník Joe dostal, takže hej, na to se rozhodně můžete těšit, zatím se mějte a naserte si.